Tak, co říkal pan Fejfar? Mluvil jsem s ním a rozhodně máme kde začít. Poslouchám. Mr. Fejfar zjistil, že potřebují měděné plechy na střed a rtuť na amlag na ten zbytek. A na klášterním dvoře tohle všechno mají na dosah ruky. Přesně. Jo, dobrý nápad. Zrovna včera si tady lidi z klášterního dvora stěžovali, že nemůžou spát. Kovář snad ani nespí. A údajně pracuje až do samého raního kuropění. Bida, to stojí za optání. Nic jiného si neslyšel? Když si mluvil o té rtuti, tak je tu ubytovaný umělec, co maluje kostel v Užicích. Zjevně pro něco přijel, ale nedostal to. A mumlal přitom něco o nedostatku rtuti, ale nevím. No, určitě je to vodítko. Díky. Buď zdrav. Prej máš nějaký potíže s dodávkou rtuti. Problém? To si píše mám. Po třetí tenhle měsíc mi řekli, že nic nemají. Že prej prostě nikde není. A o kom to přesně mluvíš? Kdo to zboží zadržuje? Klášterní šafář. Teda vlastně spíš jeho pomocník. A co ti k tomu řekl šafář? Nic. Ten se takovýma drobnostma nezaobírá. Všechny tyhle věci obstarává jeho drzej pomocník. Takový drahý zboží nemůže jen tak zmizet. Kde může být? To kdybych věděl. Tvrdí, že nemají rtuť. Že mi prostě červenou neumíchají. Jednou tvrdili, že jim zboží nedošlo. Pak, že vůz někdo přepad. Potom se to někam ztratilo. Ty myslíš, že lžou? Ježíš, co pak já vím? Ale přijde mi to nějaký divný. Třikrát za sebou se ztratí stejná věc, to mi nepřijde jako náhoda. Na co tu rtuť potřebuješ? Ve skutečnosti ji potřebují oni, aby mi mohli namíchat červeň. Maluju totiž kostel v Užicích. No dovedeš si představit biblický výjevy bez červený? Ani ne. To buď rád, mě z toho bolí oči, jen si to představím. Tak to bude vše, díky. Jedno pivo. Neměl bys zájem něco koupit, pane? Nebo si zahrát? Nutně potřebuju peníze. Čekám tu už dost dlouho a můj pobyt se začíná prodražovat. Promiň, ale na to není čas. Naschle. Jedno pivko. Pán Bůh pozdrav. Máš na skladě nějakou rtuť? Kdo se ptá? Jsem tu jménem mistra freskaře, kterýho si prej už třikrát stačil vyhnat. Tak to nemám. To zní skoro, jako bys mi to nechtěl prodat. Nejde o to, že bych nechtěl, ale spíš o to, že nemůžu. Aha. Nemůžeš, protože nemáš. To jí spíš pod rukou dáváš pryč, co? A i kdyby tak co? Nechápu, co ti do toho je. Co kdybych ti řekl, že jsem vyslanec králova hejtmana Racka Kobily a ty ses zaplet s bandou padělatelů. Padělatelů? Co to má znamenat? Někde v okolí je penězokazecká dílna. Rtuť potřebujou na výrobu falzifikát. Co já mám co dočinění s padělatelskou dílnou? O tom nic nevím. A ty, že seš vyslanec pana Racka? Ha, to tak. Když myslíš. Bůh tě opatruj.
Pozdrav pámbu. Scháním se po rtuti. Nemáš nějakou? Promluv si s mým pomocníkem. Tyhle drobnosti vyřizuje on. Dobře, díky. Bůh ti opatruj. Ještě k tý rtuti. Říkal jsem ti, že nic nemám. Nemůžu ti nic prodat. Nemůžeš? V sázavském klášteře? To se mi nezdá. To spíš vypadá, že si přilepšuješ. To by se spoustě lidem nelíbilo. Nemáme tu žádnou rtuť, protože nepřijela. Chápeš? Nemáme! Měj se pěkně. Ještě k tý rtuti. Říkal jsem ti, že nic nemám. Nemůžu ti nic prodat. Hovno! Vyklop, co s tím zbožím udělal? Nic! A tobě bych radil se uklidnit. Jsme na svaté půdě. Ty kážeš něco o svatý půdě? Kupčík v mnišském hábitu? Co dál, kurva, v šatu jeptišky? To je rouhání. Jaký pak rouhání? Určitě víš, co udělal náš pán penězoměncům. Jistě, že to znám. Hlavně mi prosím neubližuj. Řekni mi, o co tu jde a nebudu mít důvod. Ježiši, já ale o žádném padělání nic nevěděl. Pro tvoje dobro v to doufám. A teď začni mluvit. Já přísahám, jinak bych nic takového neudělal. Ale k věci. No, přišli za mnou v poledne. Přímo do úřadovny. Pan Šafář byl někde na obchůzkách. No, takovej rytíř. Beze znaku. Ozbrojený. Nechal si říkat pan Ježek a sebou měl takovýho otrhance, asi sluhu. Rapota se jmenoval. A pořád si pískal. Řekli mi, že budou chtít všechnu rtuť, kterou do kláštera objednáme. Samozřejmě, že jsem řekl, že to nejde. A vyhrožovali ti? Nejdříve ne. Ale zkoušeli mě uplatit. Až potom mi začali vyhrožovat. Jak jim to předáváš? Nosím to na kopec, co je tady za klášterem. Stojí tam velký strom a pod ním je kaplička. Tam to buď schovám, anebo tam čeká rapota. Jak ti vyhrožovali? Říkali, že znají lidi v klášteře. Že mě vyhodí a nechají spráskat za to, že kradu. A ty skradl? Myslím předtím. Víš, jak to chodí? Tak člověk si musí nějak něčím přilepšit. Takže tě znali? Jo, věděli, jak se jmenuju. Všechno prostě. Dobrá, díky. Měj se pěkně. Přece není možný, že se ztratí ta samá věc třikrát po sobě. Zdravím. Co bys potřeboval? Vypadáš nějak jinak. To abych zapadl. Aby se nevědělo, že jsem ve městě. Proč? Nechci nikoho vyplašit. A jestli se ti ničemové dozvědí, že po nich jdem, určitě pláchnou. To dává smysl. Tak co jsi zatím zjistil? Nic moc. Pospěš si, Jindro. Nestrácejme čas.
Vypadáš nějak jinak. To a... Chápu. Tak co si zatím Zjistil jsem, kde beru rtuť. Měl zpravdu, z kláštera. Inu, bylo to jediné logické vysvětlení. Předávali si to na kopci za klášterem. Byl ses tam podívat? Zatím ne. Možná by to za to stálo. Zajdu tam. A zjistil si, kdo zatím stál? Nějaký rapota. Není to moc, ale pro začátek není to běžné jméno. Poslyš, Indro, napadla mě ještě jedna věc. Ti penězokasci budou na mince potřebovat raznici. To určitě. To je sofistikovaná záležitost. A na klášterním dvoře pracuje můj známý, rytecký mistr Jeroným Slezský. Myslíš, že to on? To ne, pane bože. Znám ho dobře, něčeho takového by se nedopustil. Ale provozuje ryteckou dílnu, tak by možná mohl něco vědět. Dobře, zeptám se. Ptej se opatrně. Nechci, aby se urazil. A mě raději vůbec nezmiňuj. Něco vymyslím. Všechno. Hodně štěstí. Hej, zůstaň na místě! Dobře, zdej se! Ty tam stůj! Bej to jindy mávnu rukou, ale potloukat se tady v noci bez světla je proti právu. A tvrdě to tu vyžadujem, zvlášť v těchto dobách. Měl jsi rozmyslet, co děláš? Tohle je na pěkně mastnou pokutu. No jo, co mám dělat? Tady to je. Před právem se zvočistil. Ale já si na tebe dám bacha, to se spolehní. Maso sušený, čerstvý, domácí, divoký, krvavý, všecko šmakuje. Já! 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 Pozdrav, Bůh. Jak jde dílo, mistře? Od ruky, od ruky. Potřebuješ něco, chlapče? Co tu vlastně děláte? Jsi v rytecké dílně, chlapče. Tudíž ryjeme. A na co se to používá? A do čeho? Podívej, do dřeva, kamene i kovu. Tady v klášteře to jsou hlavně ozdoby. Máš docela velkou dílnu. Snad tu nepracuješ sám? Obyčejně pracuji se svým učněm Florianem. Samozřejmě prostým pohledem okolo zjistíš, že teď tomu tak není. A jsem tu sám. Což znamená, že buď lžu, nebo se stalo něco neobvyklého. Aha. A co se s Florianem stalo? Sdílí osud s národem faraonovým. Neboť dnes na něj dopadla pátá rána egyptská, mor. Tedy to alespoň nechával vzkázat. Ježiši, mor? Buď klidný. Myslím, že mor, kterým trpí Florián, je způsoben spíše přemírou pití než trestem z hůry. I když taková kocovina může mít někdy v pravdě biblické rozměry. Jaký je ten tvůj učeň, Florián? Obávám se, že jeho bujará léta si na něm vybrala svůj daň. V poslední době se chová opravdu zvláštně. Bojím se, že trpí s těho mamem. Můžeš mi to nějak přiblížit? Nedávno se mi například svěřil, že ho někdo sleduje a na druhý den přinesl od kováře zámek a zamkl si svoji truhlu. Jako kdybych já mu snad do ní někdy lez. Každopádně, ty ho hledáš? Tak nějak. Smím se zeptat, proč? Jsme přátelé z dětství. Jdu ho navštívit. Dělání přátel mu zjevně šlo již od útlých let. Na rozdíl od dělání čehokoliv souvisejícího s obchodem. Ale k tvé otázce. Najdeš ho doma patrně, zmírajícího ve strašlivých horečkách.
Přespává u pekaře ve sklepě. Aha, díky. Má Florian nepřátele? Člověk jako on jistě dluží peníze, kam se podívá. A rodiče místních dívek určitě netěší jeho pokusy o založení potomstva. Nicméně nedávno tu byla ta furie z lázní a ta byla opravdu rozlobená. Dáma z lázní? Co s ní? Ta harpie mu div nevytrhala vlasy. Musím se přiznat, že ačkoliv se to nestává často, tentokrát mi bylo Floriana líto. Máš tušení proč? Vykřikovala něco o nějaké holce, jakési lazebnici Ester. Řekl bych, že na Floriana přišlo jaro. A to by člověk řekl, že v lázních na takové situace budou připraveni. Děkuju. Já už půjdu. Měj se pěkně. Dobrý ráno. Prý máte nějakou neschodu s Florianem. Neschodu? Jakou neschodu? Vždyť kvůli tomu hajzlovi mi unesli Ester. Chuděra. Kdo ví, kde je její konec? Co se přesně stalo? Přišel nějakej pocestnej, že chce koupel a chce u toho Ester. No já se divila, ona tohle nikdy nedělala, ale budiš, no a tak jsem jí tam prostě poslala. A najednou slyším křik, tak vyběhnu ven a vidím, jak ji ten chlap táhne ze stanu a šup rovnou do člunu. Předpokládám, že se s tou Ester zná. Prostě holky z vesnice, nemají moc na výběr. Každý druhý chlap tu má místo mozku tuřín a ten první je váš příbuznej. Pak se objeví takový mladý hezký švihák, co skládá básničky. Co má chudák holka dělat? A takhle to končí. Měla se radši držet tuřínovej hlav. Kde najdu toho Floriana? Rád bych s ním mluvil. Pracuje v rytecký dílně na klášterním dvoře. A jestli nebude tam, tak je zalezlej doma. Pronajímá si pekařův sklep jako nějaká krysa nebo tak. Bojí se mě, to je jasný. Co na to Richtář? S tímhle na mě ani nechoď. To je taky pěknej. No, nechci říct co. Všechno jsem mu řekla, ale on, že s tím nebude nic dělat. Jak to? To si mi samozřejmě netrouf do očí říct. Ale lidi o nás smýšlej nehezky. Podle nich si to možná Ester i zaslouží. Chudinka. Je mi líto, že ji unesli, ale co to má společného s Florianem? Křičeli na mě, ať vzkážu Florianovi, že až se umoudří, dostane holku zpátky. Máš asi k Ester blízko? Měla jsem ji ráda jako vlastní. Přišla ke mně jako sirota, skoro vlčí dítě. Vychovala jsem ji a dala jí práci a teď je pryč. Kdo ví, jestli ještě vůbec naživu. Bůh tě opatruj. Yeah.
Já. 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 Buď zdrav. Na Maroda vypadáš docela svěže. Cože? Kdo sakra seš? Jsem Jindřich, vyšetřovatel pana Racka Kobily. A co mi chceš? Tak k věci, dobře? Vyšetřuju tady padělání peněz a stopa vede přímo k tobě. Říká ti něco jméno Rapota? Já nevím, možná. Ale no tak, vím, že ho znáš. Vyrábíš pro ty zmetky raznice. Jak to předáváš? Kde mají dílnu? Nemůžu ti nic říct. Všechno popsu, nic na mě nemáš. Samý planý obvinění. Právě ses usvědčil. Tvrzení proti tvrzení. Jak říkám, všechno popsu. Nikdo na tebe nedá. Tvý slovo je bezcenný. Máš nástroje, znalosti i dílnu. A motiv je jasný, starý, dobrý groše. Na peníze seru. Tak co? Ty šmejdi mi unesli Ester. Když nebudu spolupracovat, zabijou jí. To je mi líto. To mě taky. Poslyš, všechno ti řeknu. Slibuju. Ale jen když bude Ester v bezpečí. To ji jako mám jít hledat do lesa? Vím, kde ji drží, ale nikdo mi nepomůže. A co asi tak já zmůžu proti těm rabiátům? Dobře, přivedu ti Ester. Vážně? Ano, ale pak mi všechno řekneš. Přísahám, při Bohu všemohoucím, hlavně mi ji přiveď. Na ničem jiným mi nezáleží. Kde ji drží? Ve Skalických kopcích. Jsou tam opuštěný domky kolem šachet. Tam jsem ji naposled viděl, když jsem si vymínil, že s ní chci mluvit. Dobře. Podívám se tam a něco vymyslím. Jsi moje spása? Na to nespolíhej. Stát se může cokoliv. Měj se pěkně. Nejseš náhodou Rapota? Prosím? My se známe? Ne, ale chci tě poznat. No, když... Já teďka nemám moc času. Musím jít. Bude to jen chvilka. No dobře, co mi chceš? Vím, že kupuješ rtuť pro ty padělatele. Asi nemá smysl se teď vymlouvat. Ne, řekni mi, kde mají dílnu. Jistě, samozřejmě. To bude nejlepší řešení. Tak? Nechme to na jindy. Ne, vzdávám se. Tak, budeš mluvit? Budu. Hlavně mi prosím neubližuj. Co ode mě chceš? Řekni mi, kde je ta dílna. Neboj se, tvůj pán už tě za zradu nepotrestá. Brzo budeš mít jiný starosti. Je to ve Skalických dolech. No, ty jsou docela velký. Na východní straně Skalického kopce je opuštěná štola. Teda, byla opuštěná. Před štolou stojí malej tábor a uvnitř je dílna. Kdo je tvůj pán? Pan Ježek, z Ronova. Říká si tak.
i když hrad Ronov už dávno není. Co se stalo? Ronov původně patřil panu Čeňkovi z Lichtenburka. Po jeho smrti připad markraběti Joštovi a ten ho nechal pobořit. Moc dobře totiž věděl, že vazalové pana Čeňka budou vzdorovat. Proč? Vždyť je jasný, že majetky pánů bez potomstva připadnou po smrti králi nebo někomu. Jenže Ronov připad markraběti jenom proto, že několik potomků pana Čeňka prohlásil za nelegitimní. To všechno udělal samozřejmě proto, že Čeňek odmít bojovat proti panu Prokopovi. Pan Ježek ved spouru vazalů. Ale Jošty všechny pochytal. Jenom pan Ježek unikl. Od té doby je z něj zemský škůdce. Už jsem slyšel dost. Můžu mít prosbu, pane? Ano. Nechci viset. Je to hrozná smrt. Radši mě zabij tady a teď. Ty seš takový hovno, že si o tebe ani meč nezašpiním. Strať se a to hned. Nazdar, Jindro. Pámu. Yeah.
Já! Co se nám to tady vylu... Hej, všichni sem, opak! Já! Odbraně, tady! Kde jste všichni? Já. Sem, rychle! Já! Říkáš, bohem. Já. Já. Dělám co? Už ti neublíží. Jak jsi mě vůbec našel? Florián věděl, kde tě hledat. Jsem husa. Myslela jsem si, kdo ví, jaký je to švihák. A nakonec se ukáže, že má kšefty se zlodějema. A je to zbabělec. Celou dobu věděl, kde jsem. On za to nemůže. Bál se, že ti něco provedou. Měli ho v hrsti. To máš pravdu. Chudák Floriánek se asi bál víc než já. Určitě. Asi bysme měli vyrazit. Půjdu s tebou, abych tě nestratil. Ježíš! Hej! Stalo se něco? Zdravím tě. Tak jsem našel Ester. Já vím. Už je tady. Jak ti mám poděkovat? Vděčnost nejlíp vyjádříš stříbrem. Stříbro? Já? Chudý učeň? Jo, aha. Nejdřív bys šel na kraj světa, aby si zachránil? A teď je ti líto dát mi pár umouněných grošů? Ne, to ne. Máš pravdu. Něco... jsem si našetřil na horší časy, znáš to? Poslouchej, já bych řekl, že horší časy nastaly. Tak naval. Jasně, jasně. Tady to je. Měj se pěkně. Já.
konečně jsem zjistil, kde je ta dílna na Falza. Fejfar měl pravdu. Ta svinská banda je přímo u zdroje. Ta dílna je někde v dolech. Vchod je na východní straně kopce. Nevím, co tam čekat. Takže by se hodila pomoc. A já ti pomůžu rád. Veď mě. Seš na špatný místě? Doš. Musíme ještě udělat aspoň dvě kopy, ale tři by byly... Co tady chceš? Tebe neznám. Jsem tu na příkaz královského hejtmana pana Kobily. Racek Kobila. Královský hejtman. Vida. A přicházím tě zatknout. To jsem pochopil. A to jsi přišel sám? To si celku věříš, synku. Sám jsem se dostal až sem. Nemyslím, že potřebuju pomoc. Vypadáš schopně. Hodil by se mi člověk jako ty. Zajímavá nabídka, ale s dovolením odmítnu. Mimochodem, kdo mě vlastně vyzradil? Tvůj sluha.
Rapota. Tak jsme si aspoň kvit. Kdy jsi mě totiž před šibenicí zachránil? Co jsi mu provedl? To byla malá ryba, nechal jsem ho jít. Nemyslíš si snad, že tě budu jen pokorně následovat jako beránek na porážku, co? A kam bys chtěl jít? Kamkoliv. Myslím, že všude to bude lepší než v Kobylově žaláze. Vážně? Na Moravu nemůžeš. Tam po tobě jde samotný markrabě. A v Čechách? Králové se měněj, ale mince je mince. Co ti myslíš? Ať bude králem kdokoliv, nemůže nechat lidi padělat groše. Myslíš, že tohle dělám na vlastní pěst? Ne, ale až přijde čas zúčtovat s tím bordelem, co se tu nahromadil, tak tě ve jménu spravedlnosti obětuju. Padělání se prostě neodpouští. I kdyby. Kobyla mě stejně nechá pověsit na nejvyšší strom široko daleko. Možná. Ale jsi mazanej a přesvědčivej. A možná víš o věcech, které mají vysokou cenu. Je to na tobě. Buď se vzdáš a dohodneš se s panem Radskem, nebo budeš celý život utíkat. Dohoda s Radskem? Je pravda, že se o něm říká lecos. Když budeš spolupracovat, máš šanci. Kruci, tak dobře. Víš co, vlezu tý besty přímo do chstánu. Tak pojďme. Mr. Fejfar se tě už určitě nemůže dočkat. Skvělej. Děkuju, Mr. Fejfar. Nebylo to vůbec snadné. Vezmu pár mužů a prohledáme to. Co mám dělat já? Nejdřív si odpočiň a pak jeď do Rataji. Pan Racek mezitím nechá toho mizeru vyslechnout. Snad z něj něco dostanou. Dobře. Uvidíme se na Rataji. Tady ho máme. Dobrá práce, Indro. Děkuji, pane. Řekl bych ti, aby jsi odpočinul, ale bohužel od tebe potřebuji ještě jednu věc. Poslouchám. Ježek s námi odmítá mluvit a dožaduje se jen tebe, bastard. Mně? Přesně tak. Normálně bych poslal pana Bernarda, aby z něj pravdu vytloukl, ale řekl jsem si, že jestli po rozhovoru s tebou tolik prahne... Zkusím z něho něco dostat. Kde je? Je zamčený v žaláři na rychtě. Pan Bernard ti dá klíče. Dobře, pane. K vašim službám, pane. Ano, Indro. Hučmistr Fejfar žádal o muže, na kterého je spolech. Hučmistr? Jde o Skalici? Nepřímo. Mistr Fejfar má zlé tušení. Řekl bych, že tě do Skalice pošle, alespoň k dolům. Opravdu může být opraven. Všechno jde vystavět znova, všechno až na člověka. Ale to teď není důležité. Podrobnosti ti sdělí hutmistr Fejfar, kterému budeš odteď k ruce. Jistě. Kde ho najdu? Je tady na hradě? Kde? To je dobrá otázka. Měl by být někde na Pirkštejně, pokud neodcestoval něco řešit. Podívej se kolem, určitě na něj narazíš. Tedy děkuji. Hned se za ním vydám. Hodně štěstí. Zdář Bůh, co tě trápí? Mr. Fejfare, posílá mě pan Racek. Vážně? To si tě musí považovat. Dělám, co můžu. To je dobře, protože to je důležité. Stříbro je to nejdůležitější. Jak ti můžu pomoct s tím tvým zlým tušením? Pan Racek to možná ulehčuje, ale objevilo se tu velké množství stříbra, a ten nejdůležitější skalický důl nikdo nehlídá.
Myslíš, že by někdo kradl skalický stříbro? S tím je přece dost práce, ne? To ano. Proto po tobě chci, abys prohlédl nejen štolu, ale i dvorec z hutí a celé vodní dílo. Podívej se, jestli si nevšimneš ničeho podezřelého. Dvorec vedle skalického mlejna? To je on. Nevím, jak to s ním vypadá teď. Bylo u něj skladiště uhlí a vytaveného stříbra. Sklad stříbra? Mohlo tam něco zůstat? Pochybuju. Spíš budu překvapený, když bude stát. Co to vodní dílo? Co je tam? Stoupy a promývárny. Jsou v zákrutě řeky pod hradem. Nemůžeš ty velké nádrže a vybavení kolem přehlédnout. Řekl jsi štolu? Jen jednu? Chlapče, tam je takový labirint, že prolézt to celé by trvalo týden. Ze všech štol mě ale zajímá jen jedna, ta na úpatí kopce. Proč jen tahle? Protože se v ní očekával nález. Všechno tomu nasvědčovalo. Takže jestli by někdo zkoušel krást, tak to bude tam. Mám teda čekat potíže? Rozhodně bych tam nešel bezstarostně jako v neděli do kostela. A je jedno, jestli je to kvůli hladové smečce psů, nebo smečce labků. Rozumím. Můžete se na mě s Radskem spolehnout. Už tomu rozumím. Tak já jdu. Bůh s tebou. Pambu, pozdrav. Co tě trápí? Tak co, pane? Je ti líp? Ale což o to. Líp mi je, ale ta nuda tady. Jediný, co tu mám na čtení, je Bible a Hanuš za mnou nepustí nikoho jinýho než kněze. Kdybys tušil, jak strašně nudný žvás ty ten člověk vede. Tento svět je jen zkouškou, čin pokání. Mluví na mě, jak kdybych se chystal umřít. Vlastně mluví, jak kdybych mrtvej pil. Poslouchej, Jindro, nešel bys se mnou do Ratajských lázní? Potřebuju trochu změnu, než tady v obrostu mechem. Proč ne? Kdy tam jdeš? Já se tam asi vydám hned, ale dej mi čas aspoň do setmění. Budu tam mít společnost. Tak jo, stavím se tam. Ahoj. Pán Bůh, pozdrav. Dej mi klíč od Ježkovy cely. Tak nakonec ho pan Racek poslech. Měl mě radši nechat to z něj vymlátit. Bejt tebou, nespochybňoval bych úsudek pana Racka. Teď ten klíč. Tak to hlavně nepokaž. Tady jsou klíče. Díky. Mám tu nějaký trofeje. Tak ukaž. Těch je, kluku. Ty seš jak chodící rána boží. Měj se.
ráno napečený chléb, chleba, chlebí. To se... No konečně, to jsem se načekal. Proč chceš mluvit zrovna se mnou? Rackovi jsem naživu dobrý jen do doby, než ze mě nedostane všecko, co vím. Něco ti povím, to ty jsi mi dal jisté záruky. Takže chci mít jistotu, že tajemství, na kterých závisí můj život, svěřu do dobrých rukou. Nic jsem neslíbil, ale uvidíme. Zeptej se mě, na co chceš. Nebudu se vzpouzet. Nejdřív by mě zajímalo, kdo za tím vším je. Pro koho si ty padělky razil? Myslíš, že sám bych to nezvládl? Ne, že bych tě chtěl urazit, ale tohle není práce pro jednoho. No dobře, začalo to tak, že jsem byl bez peněz. Jako obvykle. Takže jsem se v Sázavě nechal naverbovat. Naverbovat kam? Moc jsem se nevyptával. V téhle branži se raději nevyptáváš. Když pak zjistili, že nejsem jen tak někdo, svěřili mi ty padělky. Cizinec se jménem Erik mi dával instrukce, ale určitě to není šéf. A kromě něj se kolem toho motal i někdo vysoce postavený z kláštera, ale jméno nevím. Ten Erik podle tebe to neřídí? Myslí, že je kdo ví co, ale je to mladý naivní fracek. A pořád mluví o svém pánovi, i když ho nikdy nezmínil jménem. Dá se někde ten Erik najít? Museli jste se přece scházet. Chodil za mnou do dílny neohlášen a pochybuju, že by se tam po tom, co se stalo, ukázal znova. Jak ses o tom vlastně dozvěděl? Před několika měsíci jsem v Kolíně potkal staré známé. Říkali, že míří do Sázavy, že tam rekrutují ozbrojence a že si najmou kohokoliv. Starý známý? O koho jde? Takový párek zločinců. Na Moravě jsme spolu přepadávali markraběcí posly. Milý známý. Byl jsem ve sporu s markrabětem. Člověk v mém postavení se zaplete se vším možným. A co dál? S Rapotou jsme už přes měsíc žrali kurky od chleba. Takže jsem nehodlal odmítnout příležitost pracovat, ať už poctivě nebo ne. Jeli jsme do Sázavy a setkali se s náboráři. Brzy si uvědomili, že jsem šlechtic, který se ocitl v těžkých časech. A ne obyčejný sedlák. K věci, laskavě. Tak mě seznámili s tím Erikem a ten mi hned řekl, co a jak. Zařídil mi chlapy, dílnu, zásobování, prostě všechno. Můžeš mi říct něco víc k té vysoce postavený osobě z kláštera? Netuším, o koho jde, ale malá ryba to rozhodně nebude. Ten člověk dokázal zařídit výměnu našich fazů v Pasově. Dobře. A jinak o něm nic dalšího nevíš? Ne, měl mi původně dodávat materiál, ale z toho nakonec sešlo. Erik mi k tomu řekl, že dostal strach. Verbíři? To mi chceš říct, že tenhle Erik v Sázavě verbuje vojáky? No, vypadalo to tak. Dával jsem náborářům nějaké mince, aby to udělali. Falešné samozřejmě. Kde přesně ty verbíře najdu? To je těžká věc. Mě k ním dovedli tím mý známý. Sešli jsme se s nimi v lese za Sázavou, jako vždycky. Jde o to, koho znáš. Dával jsi jim teda peníze? Kde to bylo? Jezdili si za mnou často ke štole. No dobře. To zatím stačí. Přimluvíš se za mě u pana Racka? Klidně mu budu přísahat věrnost. Já nestojím o to být renegát. Můžu to zkusit, ale nic neslibuju.
Co jsi se dozvěděl? Celou řadu věcí. Za tou padělatelskou akcí stojí cizinec jménem Erik a někdo z vysokých míst kláštera. Z kláštera? Vážně? Tak to tvrdil Ježek. Tak to je horší, než jsem si myslel. Jestli je to pravda, budeme muset postupovat na nejvýš opatrně. Proč? Nemůžeme tam prostě začít vyšetřovat? Ne. Jestli je v tom zapletena církev, tak je to nad mé síly. Chápu. S církví si není radno zahrávat. A? Obzvláště, když nevíme, na čí straně je. Myslíš, že je církev na straně Zikmunda? Spíš budou na své vlastní straně. Záleží, co jim Zikmund nabídne. Ale jedno vím jistě. Nikdo si je nebude chtít rozhněvat. Budu si to muset rozmyslet. Jestli to chceme rozplést, nebude to jen tak. Musíme se poradit s panem Hanušem. A co ten Erik? To je kdo? To nevím, ale v Sázavě verbuje vojáky do zbrojného houfu. Sakra! Vypadá to, že při Byslavice mi to neskončilo. To určitě ne, pane. A co víc, Ježek je přesvědčen, že Erik je jen prostředník a že za ním stojí někdo větší. Měl by se zvrátit do Sázavy a podívat se těm verbířům na zoubek. Jestli se chystají k dalšímu útoku, musíme to zjistit co nejdřív. Bude to trochu složitější. Ježek je neznal a neví ani, jak je najít. Budeš si muset poradit, chlapče. Neříkej mi, že se tady houfuje armáda a nikdo nic neví. Jeď do Sázavy a zjisti to. Znám v Sázavě mlináře Šimona. No vidíš, mlináři většinou vědí o všem, co se šustne. Tak tam jeď a zeptej se ho. Ale hlavně na sebe dávej pozor, Jindro. A snaž se nevystupovat pod mým jménem. Mohlo by to přitáhnout nežádoucí pozornost. Potřebuje, aby si ti verbíři mysleli, že jsi další sedlácký synek, kterého můžou natáhnout. Dobrá, pane. Zkusím být co nejobyčejnější. Chci po tobě hodně, já vím. Ale neznám nikoho, kdo by nám teď mohl více pomoci. Pane, je tu ještě jedna věc. Pan Ježek se mnou šel dobrovolně, protože jsem mu slíbil, že by se s tebou mohl dohodnout. Chlapče, chlapče. Slibuješ věci mým jménem. To se nám oběma může těžce nevyplatit. Ale jestli to zabrání krveprolití, proč ne? A konec konců třeba se dohodneme. Ale co s ním bude, to ti říct nemůžu. A teď už běž. Jak poroučíš? A! Nauč se ovládat koně. Pane? Co chceš, pane? Potřebuji od tebe takovou maličkost. Už zas? Pozor na ten tón, vidláčku. To bys neřek. Ale tady Zdenička, to je ďáblice v kostkách. Svíkla mě úplně do naha, já jsem z ní nesvíkla ani šátek. To asi nebyl záměr, že? Jenom počkej, taky se budeš moc ukázat. Ty Zdenu musíš obehrat. Přece tady nebudu jediný, kdo ukazuje půlky. Jasně, pust mě k tomu. Zahrajem si kostky? Jsi si jistý?
Co tady budu dělat se dvěma holejma zadkama? No tak se ukáž. Tak hodně štěstí. Ať vyhraje ten lepší. To byla blbost, ale stejně jsem na tebe pyšnej. Takhle. Tohle půjde. To snad není možný. No vidá, že by konečně nějaký pořádný soupeř. Ale víš, že jsem tě nechal vyhrát. Ale blbost, ale stejně jsem na tebe pyšnej. Takhle. Tohle půjde. Taková smůla. Jindro. Spíš to vypadá, že vám to budu muset ukázat já. Taky bych se rád vykoupal. Tak se svlíkni a skoč ke mně. Dobře, proč ne? Hadry si jde do truhly. Posuň se, ať ti tam něco nepřišlápnu. Dobře, dej mi kuličku a já si ho hned smotám. Příjemný. Neber si to osobně, ale ještě jsem nepotkal nikoho, kdo by potřeboval koupat víc než ty. Jinuj oproti tobě, voní v opijalkách. Ty si teda umíš dobře užívat. Na, pij. Není to sice nic moc, ale myslím, že to zabírá. To si nechám líbit. Ukaž. Z tebe něco bude. Tak takhle se zotavuješ ze svých zranění? Holky a chlast? Jak jinak? A co vlastně si jindro? Zabíjel jsem kumánek. To je dobře. Tyhle zasraný barbarina byl čerdlužnej. Ale o mě tu nejde, co ty? Už jsi se dal dohromady? Nemůžu si stěžovat. Tyhle lázně, Jindřichu, to je paráda. A tady Zdenička, to je okouzlující.
Kláro, dones pánům víno, než nám tu leknou. Víš ty co, Indra? Přece nebudem chlastat tuhle močůvku. Klárka, moje oblíbená lazebnice. Ale víno to máte hnusný, Klárko, to musíš uznat. Místní víno ti nechutná. To je hnus. Skočíš pro nějaký pořádný víno, Indro. Ale kam? Pod Richtou. Je tam ve sklepení načatý výborný víno, co pro nás Hanuš nakoupil. A já mám pro něj teď dojít? Byl bych ti vděčný, Indro. A znát vděčnýho šlechtice se v skutku hodí. Tak dobře. Co je to za víno? Silvánský červený v tom sklepení pod Richtou. Poslední sud úplně vzadu napravo. Někde si na to sejen žbán. Dobře, přinesu ho. A ne, kluk. Nám přece neuteče. Tady nemáš co dělat. Kdo je tam? Kruci. Hej ty, co tady děláš? Pan Ptáček mě posílá pro víno. Tak pan Ptáček, přestaň si vymýšlet. Vidím, že pana Ptáčka neznáš. Myslíš, že se jen tak zvedne uprostřed veselí a půjde si pro něj sám? Ne, to si nemyslím. Asi tě posílá proto Silvánský, co? Přesně tak. Hele, poslíš a necháš tam trochu? Ha, zkusím to. Yeah.
Já. Já. No, tak máš to? Jasně. Ty se tam vážně vloupal. No je. Doufám, že to víno za to aspoň stojí. Ty se tam vážně vloupal. Já si dělal prdel, Jindřichu. Vždyť jsi mě o to požádal. Ty se taky necháš ukecat úplně do všeho. No, tak tu vzácnost ochutnáme, ne? A co čekáš, až ti požehná papež? No, tak ukáž. To je, panečku, jiný víno. Silvánský červený. Než tyhle vyždímaný vonuce. Kde pak, Jindřichu? To musíš poznat i ty, ne? Jak říkáš, pane, silvánský. To si člověk nesplete. Ostatní. Zasloužíš víc. Zasloužíš si kytky. Cože? Řekni, jak kytky máš ráda. No tak, všecky možný. Mám ráda. Pampelišky, šalvě, jrdesnu a vlčí máky. Vlčí máky miluju. Žil jsi to, Indro? Co? Já mám si žádná. Mám pampelišku, šalvě, zelí, co není ono? Ne, vlčí máky a jrdesno. Co? A to mám teď jít jako prachy, nebo co? Vím, že zas po tobě něco chci, ale když doneseš ty kytky, dostaneš 390 grošů. Tolik? Dobrý, tak to já jdu. Co to říkala? Šalvěj, něco dalšího? Růže, jo. Kytka bez růží, to nejde. Ty jsou v zahradě na Horním hradě. Sakra chceš, abych si užil lázeň, když dovolíš. Ne, moje děvče. No jak vidíš, já děvče nejsem a už vůbec ne tvý. Tak jdi do řídi!
Co děláš s mou Klárou, ty pse? Slávku, neblbni, jen se tu koupe. Koupe? V lázních, kde je každá holka krom tebe, kurva? Slávku! Nebo už se taky kurvíš? Dost, Slavoj Malíku! Slavoj Malík! Ty drž hubu, jsi další na řadě. Přísahám ti, že se mě ani nedotk. To je pravda, teda víceméně. Nic se nestalo, nic! To si ještě povíme. Nejdřív si podám toho sráče! Chci vidět, Slavoj Malíku! Slavoj Malík! Pro Kristovi rány, přestaňte oba! Hajzlo! Hej! Co to děláš? Pej mu prdel, a nakopej mu koule! Slávku! Slávku! Jindřichu! Chcípne! Zahnu! Dej mu do držky! Co tě to kurva napadlo? Zkoušet utopit šlechtice! A kurva... Kurva... Pane, já nevěděl... Ani mi sočí, než si vzpomenu, že bych tě mohl nechat pověsit. Omlouvám se, pane. Prosím, promiňte. Slavku, počkej! Ale mě utopil Slavoj Malík. Takhle si odpočinek v lázních nepředstavuju. Jsem spolkruoval tavu. Ten chlast tě zabije. To si piš. Zdělal ještě nějaký víno? To si děláš prdel. Chceš pokračovat? No jasně. Říkej mi, že by ses potom všem nenapil.